Před pár dny představilo Porsche auto, který by si chtěl jednou koupit. Říkají mu 60 jare a je to vlastně taková hodně vycizelovaná GT3. No ale protože ještě není ten správný čas, tak jsem si musel koupit jinou jare. A to je 40. Tak dobrý den, abyste viděli, tady to je moje první video na kanálu 1000 koní, moje jméno je Honza Červenka, tady to je moje nový auto 996 40 Yubi, nebo 40 Yare, jak chcete. A ne, nemá 1000 koní. Vy, kdo mě trochu znáte, tak víte, že se vlastně celý svůj život věnuju autům. A celý život mě provází jedna značka, ke který mám speciálně blízko, a to je Porsche. Doma v garáži už jednu 911 mám, starou, v rohu práší se na ní taková růžová, k té se jednou dostaneme, ale já jsem hrozně chtěl 911 na denní ježdění. Takže jsem samozřejmě koukal, že bych si koupil třeba 997, který jsou teďka ještě relativně, no dobře, už nejsou, ale byly hratelný, pořád se ještě dali koupit za nějaký normální peníze. No a koupil jsem si auto, který jsem vlastně nikdy nechtěl. Protože každá 996 je přece hnusná, že jo? Má problémy s motorem, že jo? Má problémy s IMS ložiskem, že jo? A vlastně jakoby ty auta jsou takový jako... No, hnusný, že jo? Vždyť mají ty hnusný volský voká, tak? No jenže, ona existuje právě tady ta 40 Yare. A já se k vám něčemu přiznám. Já, který o sobě říkám, že mám rád 911, tak já tady to auto vlastně pořádně neznal. A to byla strašná chyba. Stejně jako ta nová 60, tak i tady těch modelů bylo vyrobených 1963 kusů. To znamená, že je na světě jenom 1963 identických aut. Všechny jsou tady v té stříbrné metalíze a všechny jsou vlastně v jednom jediném provedení. Jediná příplatková věc byla, že jste mohli mít mobilní telefon. No a ten já bohužel nemám. Na druhou stranu sice nemám mobil, ale mám auto, který má neto 46 000 km, což je docela zajímavý, ne? Většina z nich totiž má neto třeba tak 120 000, 150 000. Protože 996 je auto, se kterým se dá jezdit denně. A s tímhle to platí dvojnásob. Ale to zjistíme až teprve v průběhu času. O 60 Yare jsme mluvili s Honzou Koupkem v minulém podcastu, takže o ní víte v podstatě skoro všechno. Ale tady o té 40 dost možná nevíte nic, stejně jako já. A to auto je fakt extrémně zajímavý. Kromě toho, že jich je 1963 vyrobených kusů, protože 911 se vyráběla v roce 1963, že jo, to byl ten první model. Tady to konkrétní má teda číslo 1058, kdyby vás to zajímalo. Tak to auto je volakovaný ve stříbrný, kterou má jenom Carrera GT. To je takovej ten placatej supersport s 10 válcem, o kterým i Walter Rell říká, že se ho bojí. Takže na tom autě je ten samej lak. Taky jsou tady speciální kola, které jsou ale normálně chromový, ale tady v tom případě je předchozí majitel nalakoval na černo. To kvůli tomu, že ten chrom hrozně trpí. No ale ty důležitější věci jsou, že sedačky z turba, takový správný z kořepiny, samosvorný diferenciál, ještě jednou, pozor, samosvorný diferenciál, který je hodně důležitý a ne všechny 911 ho mají. Vlastně je to jako škoda, že to takhle musím říct, ale má ho málo, která 996. Sportovní snížený podvozek, no a hlavně výkonový power kit. Má označení X51 a je to strašně zajímavý v tom, že z běžných 320 koní, tak tady dostali 345 koní. Já vím, že vám to teďka nepřipadá jako nic moc, 25 koní navíc, ale to auto má jiný sání, jiný vejfuk, jiný vačky a hlavně jiný olejový hospodářství. A tady ty věci právě řeší ten problém, který 996 běžně mají. Původní plán byl koupit 997. Jasný, to auto je hezčí, má vyřešený ty problémy technický, který měla 996, první vzduchem hlazená 911. No ale pak, když jsem zjistil, že existuje ta Yare, tak to opravdu byla láska. Takový to, jak si řekneš, no do háje, to bych fakt jako chtěl a potřeboval. Protože ona má ten turbolook, že má vlastně nárazník z té 911 z turbíny.
a má ty GT3 Prahy a najednou vypadá vlastně jakoby jinak, o kus líp. No ale najdí, že jo. Takže občas je nějaká na prodej, některý jsou strašně nastřelený, stojí skoro stejně jako GT3, některý jsou zase jakoby levný, ale pak se podíváte na ten nájezd, nebo zjistíte, že byly rozstřelený a tak. A já to auto hledal 3/4 roku. A potom, čirou náhodou, na mém oblíbeném serveru, tak se objevil odkaz na nějakou aukci. A já, aukce, ty vole, to vyleze jako brutálně nahoru. No ale pustil jsem se do dražení a dražil jsem a dražil a vydražil. Takže najednou mám auto, který je z Rakouska po dvou majitelích, má na to už těch zmíněných 45 000 km, nenabouraný, v původním stavu a vlastně to auto je docela pana. Takže první, co bylo, že jsem se domluvil s mechanikem, že ho musíme pořádně oservisovat. A druhý, co bude, že s ním zajedeme k detailerovi, který z toho udělá zase jako hezký auto, aby bylo opravdu jakoby 100%, jako když vede z fabriky. To znamená, že trošku ošetří ten lak, ošetří ty sedačky kožený a prostě tomu dáme nějakou péči. No a dobrá zpráva je, že vy budete u toho, protože já chci, abyste zjistili, že vlastně jezdit starýma autama nemusí být tak úplně marný, jako si myslíte, a že za cenu nějakého nového elektrického vysavače si můžete koupit auto, který má boxer, 6-válec, 3,6 litru, stovku za 4,7 a je to Porsche. První dojmy jsou samozřejmě první dojmy. Já o tom autě ještě toho tolik nevím, ujel jsem s ním 1000 kilometrů, ale byl jsem s ním už mostně na okruhu, na okreskách, jel jsem s ním po dálnici do Kroměříže, takže... Neuvěřitelně široký přesah toho, co to auto dokáže. To je úplně stejný jak moderní 911. S tím se dá bez problémů jet denně, brumláte po dálnici prostě 120, 130, ono tam jako tak ten motor se líně převaluje, neděli se v podstatě nic, jako v pořádku. Na okresce fantastický řízení, ale jako strhující. To opravdu ty nový auta už vůbec nemají, ten handling, ten pocit, co máte z toho volantu. A teďka všechny ty nový auta, tak mají takový to, že vlastně zatočíte trošku volantem a ono se nic neděje, tak mají takový ten mrtvej střed. Ale v tomhle autě, v tom se bojíte kejchnout, protože to okamžitě prostě reaguje, jako hned. A vy jenom se někam podíváte a to auto se tam stáčí, což je neuvěřitelný. No a já byl hodně zvědavý na ten power kit, protože jsem s žádnou 996, která měla tady ten zvýšený výkon, předtím nejezdil. Takže do 6000, standardní zátah, zvyšují se ty otáčky, auto se rozjíždí prostě jako páni, jako paráda. Ale v 6000 to udělá takhle a to auto tak změní zvuk, vystřelí a do těch 7200 to prostě jako zabere. A úplně jiný zvuk. Fantastický prostě, najednou máte toho, cítíte, jak se to auto opře do té zatáčky, do toho vingu a hrozně mě to baví. Takže normálně jako široký přesah tohý použitelnosti a úžasný řízení, ten zbytek se uvidí. No a na tom okruhu, ale na tom autě jsou aktuálně starý pryže asi 13 nebo 14 let, takže jsem se tam svéz, je to houpavý, na výjezdu trošku ujíždělo popředku, ale doufám, že to se změní. No a v dalším díle, tak uvidíte to auto, jak bude prostě pořádně už jako v točkách. Tak jo, tak příště na kanálu 1000 koní s mechanikem, s detailerem a pak konečně s tím, jak to jezdí. Dejte se, čau. Ještě jednu věc. Vy se pořád ptáte na ty investiční auta. Když je něčeho vyrobeného jenom 1963 kusů, je to investiční auto nebo není? Mějte se, čau.